Krásně, už krásně. Všechny zdravím. Půjdu se usaďte, tady to bude malinko delší. Nastal den D. Hodina H. Minuta M. Nebo sekunda S. Nic. Jdu za Stáňou. Na streamu. Pokud jste neviděli stream, tak se podívej na stream. Co dneska nastane. Aspoň, že pěkně. Ale asi to nebude pěkný moc díl tady to. Nevím, kolik bude dílu, vůbec nevím, jako, co mě čeká. A nemine. Vemu vám to, jo, ty štěka, ale vemu vám to celý prostě po začátku do konce. Jedeme Pardubice, krematorium. Možná se to bude jmenovat Zamotaná pravda, nebo Krutá pravda. Může to být, že zamotaný, sám nevím. Ale všichni víme, už jsem říkal hodněkrát na streamu, jak to bylo, jo? Doufám, že mi běží, jo, běží to. Včera jsem si dělal pěkný video, který nikdo neuvidí. Takže jsem to nezap. No, to nevadí. Teď, ale teď jako nesrandy. Teď to není. Teď to není srandy. Ani nebude. Ale může být ještě, no. Já nevím, jestli bude nějaký happy end, ale nebude. Stáňo! No, je pondělí. Včera jsem nestíhal, pracoval do rána, furt. Já si usednout. Pojď mi však otevřít teda a ustroj se a pojedem, jo? Tak. No, uvidíme, jak to celý bude, no. Tak samozřejmě já už vím, jak to dopadne, že jo? Ale nebudu předbíhat. Ne, já jsem si dělal ono, jsem ti říkal. Že budu v pondělí doma. Že jedeme. Víš, kam jedeme dneska? Jo, tak já nebudu zvát hlavně. Víš jo, půjdu, já si musím podívat, kolik tam jde autobus. Nejdřív ještě. A spalo se dneska nějak pěkně, víš? Jo. Že se spalo pěkně dneska docela. Jo. Já jsem spal jak mrtvej. Já jsem ještě usnul v 8. No. Já se bys umej trochu. Jo, víš jo, v pohodě, já počkám. Dobrý, tak. Zjistíme hlavně, v kolik jde autobus a od toho se odrazíme, jo? Já se budu povídat, tak je s mobilem chvilku, jo? 11. Tak to motorbec tak jezdí každou chvíli furt, no, ne? No, on tak jezdí to pozdobně, jo. Se budu povídat chvilku s mobilem. Tak, no. Tak samozřejmě. Chtěl jsem ještě říct, že dneska žádný výmluvy, jo? To jsem neřekl z začátku, chtěl jsem to říct, jako bolí mě nohy, je teplo, prší, jo? Ne, dneska už ne, dneska jedeme prostě už. Dneska jedeme prostě už na to, na féra. Mě mrzí, že tady nemůžu jako natáčet všechno něco hezčího, než jsem já, jo, protože tady nechci natáčet, že jo, kytičky pěkný jsou tady všechno, že jo, jahody, tohle. No, ale bohužel se musí dívat tady na mě, no. To je takový smutný, no, celá pro vás, ale já se na to dívám, že mě to jedno. Já tady nechám takhle puštěný, no. Počkej. Tyve, já až budu mít stojánek, hoši, tak to bude, ale jak si, jo, ale. Jo, to víš, to jo, ještě mi to spadne. Tak to nic. Tak jsem se šla ustrojit, takže já teďka jdu se podívat, kolik nám jde bus, autobus, nebo jestli mám zavolat limuzínu, nebo vrtulník, teda, ale určitě jedeme. A že se jdu dál. Jo, chtěl jsem ještě začátku vlastně říct, já jsem to zapomněl. Chvíli se usaďte, dejte si, pivo. Pivo ne, je ráno, 11. Takže musím se to korigovat. Když tak už pito, takže zatím. No, prostě za chvilku to bude pokračovat. A máme tady vsuvku. Kuťátko, takže teď se možná mění plány. Takže se mění plány, my jdeme teda dalším autobusem a budeme se muset asi o něj postarat. Takže bohužel. Takže tím pádem se to celý předělává a já jdu akce, reakce, záchrana koťátka. Takže se jdu dál a uvidíš teda. A nebo tak to třeba bude jiný video, já nevím. Čč, pojď sem, čč, ty čí seš, čiče? Co s tebou, kámo? Tak počkej, takže změna. Vypadá to jako reklama. Kuťátko zachránil. Stáňa naše si mě poradila, dej ho za plot ke škole. A to není reklama, jo? Ne, co to ani je? IKEA, aha. IKEA, ještě to. Že koťátko zachránila, to jenom suvka k tomu
tomu, co jsem natáčel vlastně s tím počátkem. A teďka to mám zmatek, jo. Samozřejmě teďka je jiná akce a mám z toho jiná jako to fouka. Takže tady to skončilo, tady to je krátký. Počátku třeba ještě potkáme, takže... Takže uvidíme. Uvidíš, nevím. Uvidíte sami. Tak. Ještě udělám jenom rychle možnosti, jo. Táňo. Je to jednoduché. Teď ho buď najdem, nebo nenajdem, a víš, co to bude znamenat, když tam nebude. A tím pádem jdeme kam? Na policii. Takže, první možnost. Je tam, zařídíme teda, bys ho chtěla asi do Mikulovic, že jo, asi? No to je normální. To je, jasně. No jasně, tak to všechno zjistíme, no. Pak je to je. To je první možnost. Druhá možnost je to, že tam teda nebude. A my teda pojedeme teda směr policie. Tím tam řekneš. No, tak jak to je, ne? Snad, nebo... Řekneme, že ho hledáme. No, když ho hledáme, jak už tady, jak blázni, jako... Tak, co jim mám říct? No, tak jak to je, jim to řeknu. A... to je druhá možnost, vlastně. A zrovna u té druhé možnosti, když to takhle bude, to je sanitka, jo. U ty druhé možnosti, když to bude, tak zrovna budeme říct, že to pejska teda. Jo? No, to všechno, to by měli všechno mít v záznamech. To musí mít záznamech, sakra, to prostě musí tam mít. Ale s tím pádem, když právě ta první možnost, ta horší, prostě bude, tak tím pádem bez tak půjdeme na policii vlastně taky tak. Dřív nebo později, studi? Dřív nebo později, protože musíme ještě najít pejska. No, ale co to zaplatím, tak to zaplatím. No, teď jo, to všechno vyřešíme. Nevím, proč berete pejska. Tak, a je to. A chtěl jsem jít kolem trafiky, a ty víš proč. A to je jedno. Nic, nechám to běžet. Ano, trafika není. Není, no, to já vím. Tam byla trafika, víš. A to je jedno, jsme tady kousek. To vidím to. Kasárny, víš, tak je to tady. Hele, to už to je opuštění tady na sebe. A ty dělali, co chtěli. Tady budovy tady a nic, ani posekáno nemají. Tak jako, co to tady, nevím, proč to tady je. Ty dělali, co chtěli. Ano, dějte si, co chcete, nám to jedno. No. A že se blížíme. Jo, tady někdo není, tady můžu. A řekneš to, že to od 15. že si myslíme, že si není po smrti od 15. března. No, teď to tam musí mít nějaký záznam snad, ne, já už nemám kam mám jít. Byli jsme v nemocnici, byli jsme na IPU a teďka jdeme teda do toho krematoria teda, no, což je takový smutný teda, moc mi tam jako, už můžu říct, že ráno jsem se budil a hodně brzo, jako by třeba byly 2 hodiny, pak byly 4 hodiny ráno, jo, a v tom přemýšlel, říkám, tyjo, co budeme dělat, až nám řeknu, že tam není, jo, tím pádem musíme prostě vyhlásit pátrání. A nic jiného nezbyde. Celostátní, celosvětový. Vám, jak to funguje. Byli jsme tam dvakrát, já jsem tam byla, potom jsme tam byli spolu, no. V nemocnici, jo? Nemocnici, no, byli, no. Na interní. Jo. No, takže, děj se vůle boží teď vlastně, ne? Teď vlastně, snažíme se, takže. Ach jo, tak to jsem zvědavý. Tak za chvíli se blížíme a, no, povídej. Nevím, já to zatím nevím, no. Nějaký. A to koťátko bylo pěkný, jo? No, koťátko bylo pěkný, že to je holka, tak je to holka, no. Jsem ho zachránil možná, ne? No. Ne? Někdo ho asi vyhodil, no. Mně ne, mně přijde spíš, že uteklo a bylo, viděla se hnedka na mě to. Tak já si na lidi zvyklý. Asi jo, no. Takže jako není jako nějaký trápený nebo něco, víš? To zase jako... Koťátko jsme teda... Stáňa je chytrá samozřejmě. Má rozum. A potom... ať ho vyndám spod toho auta. A vy nám budete řekli, že jsem zvlázný. No, teď to mám natočený. Koťátko mám. Ale myslím, aby neřekli na policii, že jsme blázni. Jo, to víš, že jo. To ne, to musíš řešit. Nejsme přece blázni, ne. No, jako v klidu. To vůbec, to musíš řešit, jako to. To se uvidí teďka prostě, no. Tady tak chodník je taky teda docela rozbitej, víš. No, a když tam nebude tady, tak jdeme na policii. No, a co tam řekneme? No, že ho hledáme, ne, nebo? To je jasný, ne? Tady musí nějaký mít nějaký záznam, nebo já nevím. Já jsem se to taky blázen, jako. A není možný, že by ho spopelnili pod nějakým cizím jménem? Ne, nemůžou, proč? Ona to je zákon, víš? No to víš, že jo, to nemůžou, ježišmarna, no. Přece mě přece nespálej, ale ještě Olejníka spálej a napíšu tam
Napíšou tam Jan Novák, no to je blbost, ne? No dělaj, no. Tak to bude, za chvíli tam jsme. A to ještě nechám puštěný, asi. A co řekneš, že hráme Vůčka Hřivíka? Cože? Že hráme Vůčka Hřivíka? Ne, řekneme normálně jméno, ne? Že prostě, že potřebuje nějaký záznam teda, kdy ho tam kdo dal, kdy, co a jak. Tady v krematoru. No? 14. 46. No to neříkej. Až tam to říkej. Tak tady to, já to bych tak zapomenul, že to je jedno. Ale... no co, musíme počkat, až tam dojdem, no. Takže tak. A bolí mě ruka, takže... Ruku dáme z pauzu. Samozřejmě, jak to dopadne teda. Jsi taky zvědavá? Jsem no, já taky.